protože bych ráda informovala náš národ o projektu Mars One, který si klade za cíl osidlovat Mars od roku 2025. Tuším, že by to mohly být osobnější otázky, typu, co na to říká manžel, rodina a okolí a tak dále. Už se mě na to ptala spousta lidí a všechny to hrozně zajímá. A zeptala bych se ho, jestli by se do projektu přihlásil a uvažoval by o letu na Mars. Tak určitě se těším, částečně se i bojím, co mě čeká a uvidíme, jakou bude mít pan Kraus náladu.